Zdarec lidi, zdarec všichni, Mike Godwin je tady a reakce na reakci, reakce, žalud na Entou. Dotkl jsem se z té je. Přišly mi zprávy, hej, z na tebe natočil reakci, no jasně, OK, natočil na mě reakci. Já se na to konkrétně čekal, kdy natočí, protože, eh, protože. Já, já teď fakt nevím, jestli jsme se nechali prostě od Godwina, kámo, nabejtit. říkám? A jestli on je, on je ironický v celém tom videu. Já. Ale kámo, já... Jo nechal. Stej 12 se nechal nabejtit. A my se teď půjdeme pustit, podíváme se spolu na to, kolika komunikačních faulů se Stej dopustí, jak moc to hrotí, jak moc je z toho úplně páv. Mě strašně překvapilo, kolik jeho nezletilé audience mi přišlo nadávat, vulgárně nadávat, kolik hrubek u toho zvládli Stej. Máš publikum, který je podprůměrně inteligentní. Máš publikum, který je nezletilý. Uvědom si to a pokud se někdo budete bavit o sarkazmu, o ironii, tak si prosím, načtěte pořádně, protože hej, takhle se extrémně se chytit na bait. Já se těším, až to video uvidíme celý. Jdeme na to. Ahoj, já jsem Sol Dobromuž. Věděli jste, že máte práva? Ústava říká, že ano. A já si to myslím taky. Dámy a pánové, dneska se podíváme jakožto Sol Dobromuž na reakci na moje video, o ochuceným vzduchu, kde jsem si koupil ochucený vzduch a testoval jsem ho. Tato reakce vznikla na kanále Godwins Wape Vlogs. Předtím, než jako tady začnu říkat, jak ten týpek nepochopil absolutně to video, tak chci jenom říct, že předtím udělal super reakci, prostě prostě odhalil to, že ta společnost Hila se Sugar Denny nemá podepsanou žádnou smlouvu, žádný kontrakt, jo, takže prostě ty vapíky, který ona prostě dělala a prodávala, byly uh, pravděpodobně z nějaký číny nebo něco, bylo to prostě překupovaný někde vodinou, prostě Jo? Nebylo to o těch oficiálních výrobců Což je dobrá reakce, je to super video Ale tohle se moc nepovedlo Zdarec lidi, zdarec všichni, Mike Godwin je tady A další video na Stay 12 Stay natočil dvě videa ohledně vapíku A já jsem dělal reakci jenom na jedno Na to první Já jsem si první myslel, že to totiž spojím dohromady Udělám reakci na obě dvě videa Ale ty videa jsou tak diametrálně odlišný že si prostě vyžádali dvě videa i ode mě. Já vím, že je to outdated. Tyhle ty komentáře a keci kolem si strašte do špis, to nikoho nezajímá. Hlavně to nezajímá mě. OK? Takže pojďme se na to podívat, protože v prvním videu z 12 mluvil krásně, racionálně, fantasticky a snažil se nezletilým vymluvit to, že nemají šahat na vaping, by jim někdo vykládá, že je to neškodný, že je to OK a že pokud nechceš být závislý na cigaretách jako tvý rodiče, tak prostě vapuj, což je totálně nesmysl, že jo? Ale druhý video mimo jiné pomáhá s odbouráváním a spolováním tuku, proto to, to šukrydeny prodává dobrým prostě. Hm. To, to bylo ale vtipný. The more you know. Ah, yes, finálně. Kde mám peněženku? Jiná čas je na je to otestovat. Jo. Teď jako nevím teda, co si vynechal, stej. Jako tu hodnotu jejich produktů, nebo co si konkrétně vynechal? Nebo to, že jsi toho minule neobjednal si? Vynechal. Ach jo. Jako já chápu, že to ne každý musí jako... Chápu, že ne každý to pochopí asi ten vtip, jo. Ale vtip toho videa... Nechápeš. A to je jedna. Je ten. V tom minulém videu jsem jakože vynechal že to pomáhá ke zlepšení sexuálních účinků, nebo jak to tam je přesně napsaný, jo. Prostě zlepší ti to kámo sexuální život, jo. To je ten vtip, proto jsem si to jakože objednal, že to musím otestovat, jo. To je ono. N nic víc to není, v tom není žádná věda. <laughs> Nevynechal jsem to, že jsem si to neobjednal. Já jsem si nepřečetl. Prosím tě, když v tom není žádná věda, tak z toho vědu nedělej. To je tak trapný, ty vole, to je, to je. Není to věda, vysvětlil to, nemusíš to říkat 10krát. Jo, Promiň, 15 letý publikum, ono jim to musí docvaknout, že ty jedeš ten vtip, jasně. Akorát celou tu sračku, kterou tam psala, a když jsem viděl, že tam je jakože, že tam jsou všechny ty zázračné účinky, jak moc ti to pomůže, tak jsem si řekl, kurva, to by bylo reálně vtipný to objednat a chodit s tím po Praze jakože, hej kámo, nechutná ti normální vzduch? Kup si ochucenej vzduch, Uu! je to pro, je to joke, to, to je ono, to je všechno. Hlano, každý ten joke chápe. Ale jde o to provedení toho joke, který nebylo úplně šťastný. Já nevím, jestli ty jsi tohle pochopil, ale vzhledem k tomu, že máš potřebu točit reakci, tak si myslím, že prostě ne. M nevadí. To video totiž na mě působí takovým způsobem, jako kdyby Stay to první video krapet ustřelil. Danny mu dala strašný CRS a on následně to musel nějak napravit. Pr Proč bych si to musel napravit? Sugar Danny mě vůbec nepíše, já ji vůbec nepíšu, my jako, co? Týpek se probudil a řekl si, hm, dneska vymyslím konspirační teorie. A proto jsem řekl, že mi to tak připadá. To jsi taky nepochopil? Připadá mi to tak. Ne, je to tak, ty konspirační teorie. Bože Kriste, mám já tohle zapotřebí. Stají, když si popřičtě, až budeš video, ty stojíš, tak si popostoupni, třeba si stojíš na vedení, já nevím, ty Ne, prostě je to video vtip. A mimochodem, tady Kája a Nubí Fru, vapez je od 15. You stupid. Reálně i postranej Alík ti tady řekne, jak to celý chodí. Reálně v tom, v tom videu na začátku řeknu, jestli vám není 18, neměli byste používat taky vapíky. A ještě tady řeknu nějakým dětem, vole, že prostě vapez není od 15. To je v pořádku, to řekne, je úplně v pořádku. Jak to celý je. Stej 12 má problém najít zásilkovnu, ukáž, ukáž ukáž, jasně. Půlka videa je o tom, že nemůže najít zásilkovnu, v pohodě, ukáž, jasně. Reálně to byla třeba půl hodina, jsme strávili tím s Že tam byly skurvení tři zásilkovny, proč jsou na stejném místě tři zásilkovny? Proč to tak je? Ještě ne. Čím víc zásilkoven, tím líp. Jednoduchý. Můžeš si vyzvednout balíček, kde chceš. Jenom je potřeba se nestratit a najít to, no. ty, za ty, zásilkovny jsou reálně v okruhu 10 metrů! No fakt, že jo? Tři zásilkovny, počkej, počkej. <laughs> tři zásilkovny v okruhu 10 metrů a ty to dáváš dohromady půl hodiny. Stej, kam si to objednáš, tam to dostaneš. Chceš to sem? Dostaneš to sem. Chceš to tam? Dostaneš to tam. To z tebe... Jo, ale tak je to dobrá výmluva. Je tam hodně zásilkované. Já nevím, na kterou jsem si to objednal. <laughs> Jdeme dál. Jo, tento dejchá jak kdyby dejchal naposledy v životě No a co? Nebo jako Co si z této informace mám odnes? A reálně <laughs> Se bereš tak strašně vážně chlapče Ale to je hrozná lína <laughs> Kámo, nejsem kuřák Nepoužívám to vole Tak jakože, kámo, proč to dejchá Gretar? To je to Dobrý, hej, toto je jediný z tej jediný za mě oba dva palce nahoru. Nejsi škuřák? Perfektní. Drž se toho. Drž se toho, chlape. V tomhle tom případě dobrá práce. Správný krok, správný životní rozhodnutí, nebo prostě cokoliv. Chápeme se. Jo, to je to nejlepší, co prostě můžeš udělat pro svý zdraví. Kišto, já nechápu. V minulém videu se lidem snažil vysvětlit, nekupuj si to, nekupuj si to, přijde druhý video a on si to jde prostě koupit. To je ten vtip! To je ten vtip! Ten vtip není o tom, že já jsem řekl, nekupujte si to a pak si to dokoupit. Ten tip je v tom, že tam je napsáno, že to má zázračný účinky, že to je zdraví, že ti to zlepší vole sexuální život a že prostě je to veganský vole a takovýhle sračky. To je a já jsem si vlastně řekl, ty vole, to je vlastně super, Ú, jdeme to otestovat, to je ten vtip. To je ano, dámy a pánové, já jsem boomer. Ano, <laughs> já jsem boomer, protože hej, stej, jako v pořádku, nemusíš se rozčilovat nad tím, že ne každému tvoje tvorba přijde vtipná. Tam je jeden problém. Dáváš svý video live mezi lidi, veřejně dostupný, tak se zároveň s tím nerozčiluj, že prostě jako to někomu nepřijde úplně OK. Každý má, ty máš právo natočit video, ty máš právo natočit reakci, každý má právo to udělat. To celý. Nemusíš to tady na desekrát. Já to chápu. Já chápu to, že to musíš říct desekrát za sebou, aby to došlo tvýmu náctiletýmu publiku. A mě pořád prostě celkově... Jako, celkově mě to přišlo vtipný. Celkově mě to opravdu přišlo vtipný, ale je to nedotažený. Je to takový jako prvoplánový. Takový jako... Hele, tu ironii, ale protože ten sarkazmus v tom chápe asi každý. Každý ho vidí. To jsem říkal i já, že to vidím a chápu. Ale je to prostě ne do ta Takový jako s mnohem větším potenciálem. Ale tak... Pojďme dál, pojď, sed, sed na to. A, a já prostě nevím, mě to moje video přijde tak extrémně debilní, že by mě to kurva došlo. Co se děje? Proč jako, proč? Tady co se trefíme! Je? Jo! Co ho k tomu přivedlo? Protože první video mělo fantastickou hodnotu. To první video prostě mohlo nádherně fungovat. Ne, musíme to celý popřít, smazat, zakopat. Já vím, že tohleto video má být nejspíš jako hodně sarkastický, hodně ironický, ale jako ve finále není. Jo. No dobře, tak stačí říct tuhle tu informaci, ne? No vidíš, nestačí, protože na to musíš točit reakci! Takže nestačí! <laughs> nestačí. Čí říct, hej, jestli to má být jako vtip, já jsem to nepochopil vtipný, mi to nepřijde. OK, bral bych to, ale kámo, začneš vymýšlet vole konspirační teorie, jakože já mám takový pocit, že jste dostal CRS, jo, od Sugar Danny, a pak si to musel napravit. Jo, jasně, jako kdybych já potřeboval si spravit jméno u Sugar Danny. Kort, když v tom videu, v tom videu řeknu, <laughs> že jestli ti není 18, tak to kurva nedělej. Ale e, Sugar Danny to taky řík... Sugar Danny to taky říkala, kámo. Sugar Danny to taky říkala, ne, to není pro, pro nezletilý jako, chápeme se, já tady neříkám to, že ty vole, hej, eh, ty jsi nepochopil to, že já se tady nebavím o tom, že bys nabízel a prodával vapíky vole nezletilým a že bys je u nich propagoval? Taky nedošlo? Mně jenom prostě tvůj sarkazmus přišel nedotažený. No a tak jsem si řekl, že tě nabejtím a vytvořím takovýhle debilní video. Ty máš debilní video, já mám debilní video. U tebe je to v pořádku, u mě je to špatně. <laughs> Celý kouzlo. Já nevím, jak mám ještě víc tohle to vysvětlit, já nevím. Já normálně udělám, kámo, já udělám merch, já mám ochucený vzduch merch, prostě takhle na mikinu, jo? A bude tam v roušku napsáno 18 aby jsem to lidem vril do paměti. To, to, to uh, kámo, ten mi. My... To takhle potahuje? To debil. Proč rozebírá moje tahání? Nech mě tahat. Kámo, teda. Dobrý, nechám, mě, no. <laughs> Ksi si z toho nemůžu dělat srandu, tak ne. <laughs> tak ne. Go, ale i tak, jestli je to bez tak to je prostě hračka jako svý. No je, je, ty vole. To teda není hračka právě. Já se, já se s tebe pose... My to nemyslíme tak, jako že si koupíš vapík, jakože hů, uh, jdu si s tím hrát, ale tím, kurva, že v tom není nikotin, vole, a je to reálně jenom ochucený vzduch, je to prostě pára, která chutná jak jahoda třeba, tak si to děcka budou kupovat, protože to chutná jak ta jahoda, že to je ta hračka, chápeš? že prostě místo toho, aby si skoupil žvejku, která chutná jako zasraná jahoda, si koupíš ten vapí. A právě ta zábava je pro ty děcka vyfukování ty skurvený páry. Chápeš, to je ta hračka. Uh! Mně je jasný, že ten týpek prostě nepochopil to video, že nepochopil ten joke, že nepochopil to, že to celý video je satira. Ale celý to video působí přesně tak, že je to prostě hračka, je to OK, brnkačka, vegač. Hej, hrozná légra. A to právě Toto, to, vele, toto už je normálně level jako fakt hardcore pro mě. žvejka, úplně... Hej, spletl jsem se, teď je to pro mě tenhle ten level. Jo, protože, hej, Stej, ty se bereš tak hrozně vážně. E, jako, chápu, pořád chápu ten základ. Je to tvůj overreact, vole, pro náctilety, já to chápu. Ale pro boha... Ale jo, jako mě, mě, to psala spousta lidí. On má takový kanál založený na svým přestřeleným humoru v podě. Jako fakt stojí, ale nemusíš sednout každému. Nedělej z toho zase jako, jako v bojku, borec. Jako já chápu, že se týpek vyzná, jo? Že prostě má taky nějaký svůj e-shop, nebo co on má, vole. Jo, má nemám. svůj web. Mám svůj web, to má dneska každý druhý, ale nemám svůj e-shop. Teda, kde prostě o tomhle tom mluví. Forum, Vape encyklopedie, zajímavé. Týka to prostě zajímá, týpek tohle to prostě dělá, vole, zajímá se o ty věci. Tak já chápu, že ho to třeba může srát, ale zase, jak jsem říkal, to video je vtip, je to satira. Sám si teďka řekl, že chápeš, že to má být prostě jako satira. Nebo tam si řekl, že to má být prostě sarkazmus, že to video je celý sarkastický, ale stejně jako vymýšlíš jako hovna, který se nestali. Kdyby, kdyby reálně týpek řekl, chápu, že to má být jako sarkasmus, ale mně to nepřijde vtipný, hotovo. Chápu, že to má být sarkazmus, ale mě to kurva nepřijde vtipný, ani mě kurva nepřijde vtipný se dívat na to, tohle, to je hrozný, vole. Ty jsi jak moje bejvalá, ty vole, ty se v té jedné věci matláš, vole, jak klackem v hovně, dokud to prostě není rozmetaný všude kolem, vole, ne, to je, to je. Konec, řekl bych OK, kámo, dobrý, protože jako ano, to, to není pro každýho samozřejmě, Každý má jiný no. smysl pro humor, ano. Ale mně přijde, že to jako vymýšlí docela hovna. Je to bude kretenský, že jo? Nevím, teda jako mně to přijde jak dejchat žvejkačku. Jako. Kterou si teď měla, kterou si teď měla? Tyhle jsem teď měla, předtím jsem měla tu watermelon to chutná prostě jak dejchat žvejkačku, nevím. radši si dám žvejkačku, než si ničit príce. Každá žvejkačka, každá žvejkačka, každý melon je jak žvejkačka. Bohužel prostě, nevím, jestli si výrobce myslí, kterýkoliv výrobce myslí, že melon takhle schutná, ale prostě nechutná. Jo, to, to je jako pravda, to ano. <laughs> ona tomu ještě nerozumí, ona tomu přijde na chuť. Ty nechápeš že je ochucený vzduch, ty nechápeš prostě tu budoucnost, v tomhle je budoucnost. Ale co dělá, co dělá, proč se tváří vole jak Rock <laughs> Dwayne, jak Kámen Johnson. Byly jsou budoucnost, ochucený vzduch je budoucnost, kámo. Jdeme otestovat samozřejmě, co na to říkají lidé ve městě. Je tohle mě pokaždý, pokaždý, když to vidím, prostě rozštípe úplně na Maďaru. Ochucený vzduch je budoucnost, hej fakt, prostě jsem jediný, kdo z toho má pocit. On je retardovaný! A ten vtip, My, myslíš si, kámo. On si reálně myslí, že jsem tak retardovaný. On si reálně myslí, že jsem tak retardovaný, že bych regulér to, jak kdybych vole, přišel a řekl, kámo, pojďme všichni kouřit cigarety, pojďme všichni kouřit doutníky, protože to je kurva budoucnost. serme na vzduch, kámo. Přestaňme dýchat vole, o dva serme na to. Pojďme všichni kouřit cigarety. Já nechápu, jak mu to nemůže dojít. Já nechápu, že prostě mu, ne, mu nedojde, že já v tom videu řeknu: nedělejte to nepoužívejte to, pokud vám není 18 let, jo? A potom řeknu, kámo, to je budoucnost. To ti jako nedojde, že to je ten joke. Já vysedu asi, vole, vodní meloun, já to nedám. Ty, že opravdu mu jako cukrová denuška naložila za ouška. Musíme napravit dojem, musíme to dát dohromady. Proč? Proč napravit dojem, když stejně to neměla? Ona to nemohla prodávat. Proč by jsem najednou vole měl tady se starat o PR vole značky, která prostě neměla ani certifikaci na toto prodávat? stej, Je ty vole. Narážíme pořád na jedná ten samý problém a ten problém je rozdíl mezi tvým publikem 18 minus, mým publikem 18 plus. Jo? Takže, neco, neco. Někdo prostě tlačí na rozum, někdo na břitkej prvoplánový humor, to je strašně jednoduchý. Ale pořád, pořád si myslím, že pokud si na začátku říkal, že máme práva, tak máme právo se vyjádřit v pořádku, to souhlasí, máme totální právo se vyjádřit, ale ty nemáš právo mě urážet. Takže, chápeš, sázíš jeden komunikační faul za druhým a jako neřešíš. V pohodě, borec, v pohodě. Ale je to sranda, je to humor. Tví 15 letí, vy už mě to vysvětlili pod mým videem. Je to, jenom já jsem prostě ten debil. A jinak OK jste hmm. Já to nechápu. Ahoj, já jsem Sol Dobromuž. Věděli jste, že máte práva? U říká, že ano. A já si to myslím taky. Prostě moje jméno je Martin Kriep z ČTD. Děláme reportáž na ochucený vzduch. Myslím si, že to je budoucnost. Jdeme se zeptat místní občanů. jo. Dobrý moje jméno je Martin Creep z České televize. ČTD. Děláme krátkou reportáž. Prosím vás, pane. Mladý pane, můžete se nadechnout? Ty vole, von jde ohledně elektronické cigarety za takhle s malým děckem? Ano, já jsem totiž takovej debílek, já jsem takovej vůl, že bych to opravdu dal třeba 13-letým klukovi. Jo, já jsem fakt takový debil. Lidi jsou úplně autisti a myslej si, že když jsem v tom videu šel za někým, komu bylo třeba vole 13 nebo 10, já nevím, kurva, takže bych mu to reálně dal, kdyby ten typek řekl, hm, OK, zkusím to. Víte, proč jsem šel za těhle s těma dětma? Dobře, za prvý, chtěl jsem, aby ty lidi byli tak nějak naladěni na stejnou vlnu prostě mýho humoru, jo. Což je mimochodem humor <laughs> asi desetiletého dítěte. To za prvý, aby ten joke tak nějak pochopili. A za druhý, ochucený vzduch byl očividně vole a jasně mířený spíš jako na mladí lidi, jo, na lidi, na lidi, kterým prostě ani 18 vole není, to je ten vtip. To je ono, proto jdu za těle s těmi lidmi. A není to vole, že bych byl tak retardovaný, že bych jim to reálně nabídnul. Nechcete? Proč nikdo nechce zkusit ochucený vzduch? Je to budoucnost. Hej, hlavně, co je účelem tohohle? Vtip! Vtip! Prosím vás, víte, prosím vás, kolik je hodin? Můžu se vás zeptat, kolik je hodin? Nevšaj, je hodin. Další nezletilky. Ne, on tam vystřihl ten, vystřihl ten vtip. Já tam řekl, že je čas morbení. Není to nuda? Nechcete zkusit ochucený vzduch? Dobrý den. Toto je, toto je fakt utrpení. Ach jo. Stej. předpokládám, že nikdo z celé audience, kdo to video viděl, si nemyslel, že bys to těm nezletilým dál ale ono stačí, že za něma jdeš. Jako sorry, kámo. Sorry. Prostě ano. Sugar Danny cilla na Jestli jim to prodávala nebo ne, je věc aktuálně neprůkazná. Když každý si myslí, že ano, ale já neříkám, že to tak je. Prostě spousta lidí si to myslí. To je stejně jako s tou mojí konspirační teorií. Já si to myslím, mně to tak přijde. Není konstatování faktu. OK? To je prostě moje domněnka, která nemusí být pravdivá. Doufám, že není. Ale ty vole... Ty ty malý děti dojíš strašně krásně. Ale je to tak strašně hloupoučký, když se na to podívá dospělej. Ano, sám si to řekl, já to chápu, já ti to neberu. Je to prostě debilní humor. Pecoval. Jako, já u toho fakt trpím. Jestli jsem boomer nebo nejsem, je mě úplně uprdele, asi jsem. Ale Borec, ty vole, to je takový overreacting z tvojí strany, že jako, to je strašná marnost, ty jo, víš, ne. Vy jste se kdysi naučili jednu takovou hlášku, že když musíš svůj vtip vysvětlovat, tak je to v piči, vole, jo, brácho. A je prostě jako dobrý, pro mě nepovedený vtip, pro tebe strašně povedený, vole, pro tvý 15 letý publikum strašně povedený, pro mě 25 plus publikum taky nepovedený. No a co, vole? A že mi tvoje děti vyhrožují, vole, na mým kanále? Podívej se do těch komentářů pod mým videem. Když to nenapíše s hrubkou, tak je to halus. A když u toho není, vole, sprostá nadávka, taky je to halus. A to je tvý publikum. co, vole. Mám něco řešit dál? Jo, chci něco řešit dál. Ale to je přesný opak toho předchozího videa. E, ty jsi úplně přesně nepochopil, že to video je celý vtip. Že to je parodie. Že to je satyra. Že ona řekne, že to je úžasný a já si vlastně řeknu, uu, uh, to je vlastně úžasný a jdu udělat na to video. Hm. Já tvoji satyru, kámo, chápu. Ale prostě... OK. Dobrý. E, ukončeme to, to je jednoduchý. E, intelektuálně náročnější publikum to prostě neschledává úplně satirickým a úplně skvělým a báječným. V pořádku. Hlavně se neposradte A, pozdě, sorry. Zabiju se! Nezvládám tuhle situaci! Jmenuji se Honza Hříchu. Já vás poznávám. Jak se jmenuje váš pejsek? Župka. <laughs> a nepřemýšlela jste někdy nad jménem Ben? Ne. Dobrá, testuju kvalitu ovzduší. <laughs> Můžete se nadechnout. Ben je vyloženě dobrý jméno pro samičku. Ty jsi vyloženě starý. Já tady vysvětlím. <laughs> Stej. Nejsou argumenty, do na jsi retardovaný, jsi starý, jsi debil, barec se na to, ale. Ty prostě. Uh, jediný, co neumíš, jediný, co stejně neumíš, je uznat, že tvůj humor není ten nejlepší. Dívej. Každý má svý práva, to si řek. Ty máš právo natočit video, já mám právo natočit reakci. Ty máš právo natočit další reakci, ty si dokonce myslíš, že máš právo mě urážet. No, nemáš. Omyl. Ale chlapče, uh, jestliže nechceš aby na tvé video lidi reagovali, ať už pozitivně, nebo spíš nebo negativně, v tom případě, co z pozitivního ty si ucintáváš, že jo, vole. To by se mohl vysrat z podoby, aby zvolil dostal pozitivní feedback. Tak já si tady v bodnu jehlici do oka, vole. Říká se tomu frontální lobotomie, takhle skrz slznej kanálek. A pak ji napíšu, že je to moc skvělý, to tvý video, vole. mě oslovilo. Já, tak. Není každý na debilní humor. Není ale borec. Ty jsi to samý, co žalud, Prostě ne. Já mám pravdu. Já mám pravdu. Ne kdokoliv jiný. No tak máš pravdu, v pořádku. Mně mm. psali lidi, že ode mě očekávají omluvu. Počkej, počkej. Stejně jako pro žaluda, kámo. Hele, tady v kapsičkách. Tady v kapsičkách. Mám rovnou dvě omluvy, vole dělej si s nima, co chceš. Uh, já si myslím, že každý máme právo nějakým způsobem se vyjádřit. Každý spadáme do nějaké své věkové hladiny. Ty se drž těch svých 15 letých dětí, když je ti 20 plus, tohle, co snad povídá, A já se budu držet těch svých, což taky tohle, co snad napovídá, 18 plus. Uh, já proti tobě jako osobně nic nemám. Ty proti mě evidentně, jo, jsem debil, jsem idiot, nechápavý, jsem starý. V pořádku. Milion komunikačních faulů, bez kterých by, kdyby se to obešlo, nebyl, ne, nebyl si tak uřvaný, cirkusácký uřvaný, vole, prostě nebreč. Nebreč, no tak se ti to nelíbí, to je celý. Ježíš Maria, jsi, jsi neprošel nikdy tím, že na tebe někdo byl nepříjemný nebo záměrně otočil tvý video, nabejtil tě. Ne, poprvé v životě, že? To mě mrzí. To je jako. Ale mm, mm. víš co? Ono se ti to v životě stane ještě hodněkrát. Smír se s tím. Ale, e, v abych to nekončil nepřátelskou notou, Tvý první video fantastický, to se mně hrozně líbilo. Druhý video e, si myslím, že se pouze nepovedlo. Já nemám důvod a potřebuji tě teďka urážet. E, jenom si myslím, že se nepovedlo. E, v rámci satiry, potažmo sarkazmu, to mohlo být vyzdotažený, mohlo to být vyzdodělaný a mohlo to být fakt jako zžíravý. Doslova to mohlo Denny seknout do masa, což by muselo seknout hodně hluboko. <laughs> tak si vyloženě natáhl prostě 15 letý publikum, aby si cintalo do pentle z dospělého chlapa. V pohodě. Já jsem si myslel, že ten můj bait, na který si tak krásně skočil, bude mít nějaký, nějaký zajímavější dopad. No, pro mě nemá. Pro mě jako absolutně prostě mimo. Ale zase na druhé straně, OK, dobrý, jsem rád, že i pod mým videem se našlo pár komentářů od dospělých lidí, kteří e, sdílejí můj názor. Nevíme, jestli jsem úplně rád. Jo? Na jedné straně to znamená, že nejsme všichni úplně hloupí a občas sem tam má někdo svůj názor, což je v pořádku. Na druhé straně, hele, ani ty, ani já nemáme pravdu. Jo? Z mojí strany to byl jak do toho negativního, z tvojí strany je to jak do toho hloupého. E, takže na jedné straně takový to moc starý, na druhé straně moc mladý. Že tam jsme oba dva někde uprostřed. De facto. To by je 20 plus, mě je 50 minus. Starej seš asi si myslím tak 60 plus, jo. Aspoň co já si myslím. Uvidíme, až tam budu. Pokud, pokud tam někdy budu. Ale kdyby jsme se potkali v úplným prostředku, tak to prostě bude vypadat trošičku jinak. Jo? To je všechno. Já mám, co bych tomu řekl. Já víceméně jako dostrpím. Jsme u 12. minuty. Já fakt jako dostrpím. Takže chlape, měj se hezky. Pav se a ideálně víc nezletilých sledujících ti přeju. A prosím tě, ty udělej jednu věc, dopřej mi víc zletilých sledujících. Budu za to obrovský moc rád. S <laughs> váma všema se loučím. Pokud se vám video nelíbilo, super. Pokud vás urazilo, tuplem ty nezletilí, ještě líp. A i zletilí samozřejmě, ještě líp. Pokud máte jakýkoliv problém, je to váš problém, mě, mě úplně nezajímá. A pokud máte nějaký podnět na další kvalitní boomerskou reakci, perte to do mě. A ty se měj moc krásně. Já vám všem přeju pěkné ráno, pěkné poledne a pěkný večer, podle toho, kdy na tohle video koukáte. Uživejte si život. Rozmazlujte se. Hlavně nekořte klasické cigarety, buďte zdraví a buďte v pohodě. Zatím čau.